Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu linku 400, pojedeme odsud z města Varnsdorf až do Prahy Stříškov. Takže je to hodně dlouhá linka, je to linka asi na 2,5 hodiny čisté jízdy. Tohle video bude minimálně rozpůlený, ale to už teďka vy v názvu vidíte, jakou část videa sledujete. Takže nezbývá nic jiného, než si ještě představit autobus. Je to Iveco Crossway 12, 12-metrová verze a je to verze Pro, takže je to takový ten luxusnější, spíš na tu dálkovou přepravu. Je to reálný repaint, repaint opět budete mít na stažení popisku videa. Taktéž i mapku, mapka je ale placená, ale to si všechno řekneme, budeme mít na to dost dlouho, takže jdeme na to. Tak, my si teda můžeme oživit autobus. Ještě si tady zprovozníme tady tu našu slovnou kasu. Nastavíme si tady linku. Linka je 400.00, enter. A trasa bude 15. Tady to, jak to zjistíte, tak to vám tady vysvětlovat nebudu, protože je to docela nadlouho, vidíte tady hezky Praha Stříškov. Je to docela nadlouho, ale je to krásně všechno popsané v návodu. Tak, asi ještě. Dobrý. Dobrý, funguje nám hlášení. Tak, ještě teda tohle jsem nechtěl. Dám si to teda znova nastavím, ať to mám od začátku. Takhle dám 15. Tak, nebudu dneska prodávat lístky, protože tím bychom se akorát zdržovali. Máme za chviličku odjezd, takže můžu si tady zavřít dveře. Tak, a můžeme teda vyrazit. Jo, aha, já jsem ani neměl zabržděný, paráda. Tak, super, cestující nám chcou nastupovat, to je vždycky takovej začátek toho úspěchu. Tak, už vám i pustím kamerku. Připravil jsem si tady dneska i vodu. Ještě se teda podíváme v rychlosti na jízdní řád. Jak vidíte, tak vyrážíme v 10.50 tady z Varnsdorfu. A do Prahy přijedeme ve 13.50. Takže je to dohromady 2 hodiny a 30 minut cca čisté jízdy. Je to trasa o délce 113 km. Je tady ještě samozřejmě dostupná varianta ze Cvikova do Prahy. Ta trvá cca 2 hodiny a 5 minut. Je jenom na 100 km. A pak Nový Bor Praha, hodinu 55 minut. A to je 90 km dlouhá ta trasa. Tak, už máme maličký zpoždění. Navigaci bych měl mít zaplou, nemám, takže si ji zapnu. Bez té to fakt dneska nedám. No a jdeme na to. Díval jsem se už samozřejmě na ty videa od Peti a musím teda říct, že ta mapka je fakt krásně zpracovaná. Jakože fakt brutálně krásně, na to, že jak je prostě dlouhá, tak je úplně krásně zpracovaná. Jinak je docela i velká, co se týče stažených dat. Když si stáhnete ten balíček, tak ten má asi 6,7 GB, něco takového. Když ho potom rozbalíte, tak má nějakých 16, jo, takže docela velká mapka. Ani nevím, kolik to má tajlů, teda ta mapa, ale předpokládám, že to bude mít fakt jako hodně. Protože to není navíc 2,5 hodiny městského provozu, to jsou 2,5 hodiny prostě pravýho provozu mezi různýma městama, takže to je prostě mega dlouhý. Tak, tady najíždím trošku na ty obrubníky. Dneska budu muset trošku na to šlápnout. Prostě žádný zdržování. Tady jako nepřipadá v úvahu, abych měl vůbec nějaký zpoždění.
Jinak máme, jak vidíte, samozřejmě manuální převodovku. To si myslím, že je povinnost na takové trase. Varnsdorf, sportovní hala. Příští zastávka Varnsdorf, severní dráha. Samozřejmě, jak slyšíte, tak je tady krásně zpracované hlášení, což prostě té mapce dodává úplně takový, mám z ní prostě dobrý pocit. Vždycky, když je někde takhle super hlášení, tak je to úplně skvělý. Jak pak se na další zastávce třeba podíváme, přes jaký města všechny pojedem, to mě taky teda samotného zajímá. Protože já samozřejmě nejsem vůbec tady z tohohle okresu, takže tady z tohohle kraje, takže prostě neznám tuhle linku, nikdy jsem tady tou linkou nejel. Tak, tady nám jede auto. Už na to vyšel i nějaký malý hotfix, který opravoval pár drobností, doplnil nějaký chybějící objekty a tak dále. A ten vyšel ještě dneska, což je 29. února. Ale jinak, co jsem se tak díval, tak žádný chybky moc nahlášený nejsou, takže vypadá to, že ta mapka je hodně dobře zpracovaná. Já doufám, že nepojedu někam špatně, že třeba neodbočím omylem někam, kam nemám. Protože to už bych se asi nevymotal. Varnsdorf, severní dráha. Příští zastávka Varnsdorf, Jatky. Upřímně si myslím, že tady tenhle autobus je tady na tuhle mapku úplně boží. Protože je prostě fakt komfortní, no. Je to vlastně ta nejkomfortnější varianta, co se vyrábí, mám takový pocit. To je ta pro varianta. Tak, tady železniční přejezd. Jo, a jak můžete sami vidět, tak ta mapka není úplně zas tak detailní, jak třeba jsme zvyklí z nějakých jiných mapek, ale musíme fakt vzít v potaz to, že ta mapka je extrémně dlouhá a nejde prostě udělat jako detailněji, jo. I tak nejsou tady žádný prostě volný plochy, jo, kde by nebyl nějaký objekt, všechno je tady krásně vyplněný a máte z té mapky jako takovej příjemný pocit, jo. Teď upřímně nevím, jestli už jsme vyjeli z toho Varnsdorfu, ale asi ne. Takže tady pořád bude 50. Určitě, no. Mně to pořád nějak nedochází, že já tady jedu pár minut, ale ještě pojedu prostě třeba 2 hodiny 20 minut. To je prostě ostrý, jako jo, fakt jako hustý. Máme 2 minuty zpoždění. Doufám, že nějaký zpoždění nabírat nebudem. Já vím, že občas v těch videích fakt nejezdím tolik, co mi dovolují rychlostní limity, takže se fakt budu snažit. Jinak ještě nějaký informace teda k mapce, tak je dostupná skrze Peťovo Hero. Je tam dostupná za 6 euro měsíčně, ale vy samozřejmě můžete si zaplatit jeden měsíc 6 euro. Varnsdorf, Jatky. Příští zastávka, dolní podluží, škola.
Jo, jak jsem říkal, tak vy si můžete zaplatit jeden měsíc, stáhnout si mapku, pak si to členství na další měsíc už jako zrušit, takže vás ta mapka bude stát 6 euro. Samozřejmě, když pak by byla nějaká aktualizace, tak si to členství zase můžete obnovit, stáhnout si aktualizaci, zase to třeba zrušit, anebo pokud chcete autora co nejvíc podpořit, tak prostě to tam nechat aktivní, to předplatný každý měsíc. Protože teda fakt jako klobouček, jo, tohle je fakt jako hustý. Taková dílka, jo. Když by to mělo být, já nevím, třeba 50-kilometrová nějaká linka, ale jako tady 113 kilometrů, ty vole. Pokud se nemýlím, tak tam byla značka, že jsme přijeli do toho dolního podluží. Takže opět tady pojedeme celou cestu, teďka 50. A nějak se mě tomu nechce věřit, protože tady to nevypadá, jak kdybych měl jít 50, ale asi jo. Jinak jestli v nějakých videích jako mám takový momenty, kdy nemluvím, tak určitě se to stane teďka v tomhle videu taky, jo, protože tohle video jako bude fakt dlouhý. Ještě fakt nevím, jestli teďka co to natáčím, tak prostě nejsem rozhodlý, jestli to nějak jako rozdělím, jo, a jestli to budu teda dělit, tak nevím ani na kolik částí. Tak, neblikali tam bílý světla, takže tady jsme měli 30. A tohle třeba není jako zastávka. No není tady. Já nevím. Asi ne. Asi tady není zastávka pro našu linku. Protože nemám tady v navigaci, že jo, nic napsaný. Navigace nic nehlásí, takže asi jako v pohodě. Ale je pravda, že my máme zastávku dolní podluží škola a vůbec žádnou školu jsem tady zatím neviděl, že jo. Za náma jedou těsně ty auta, ty by asi chtěli jet nějak rychleji. Jo, ale i tady to vypadá prostě jako fakt pěkně. A jak říkám, vypadá to tak jako plně ta mapka, jo. Občas když jedete na nějaké jiné mapce, tak se třeba podíváte doleva, doprava a vidíte tam prostě ty hluchý místa. Tady prostě se nic takového neděje, takže to se mi prostě líbí, no. Já doufám, že mě ta navigace jako fakt jako funguje dobře, ale je pravda, že tam nahoře, já jsem vám tam nechal i ty popisky, jo, kolik máme v autobusu teplotu, jaký máme zpoždění a tak dále, to všechno vidíte nahoře. A je pravda, že tam by se nám ta zastávka přepla automaticky, když bychom ji přejeli, takže asi jsme fakt na tu našu zastávku ještě nenarazili. Ale už se těším na nějaký otevřený úsek nějaké okresní silnice, kde to rozvalím na krásných 90. A i nevím, kolik má maximální povolenou rychlost tady ten autobus. Nebo konstrukční rychlost teda. A tam už jsem viděl navigaci, takže tady už bude naše zastávka. No jo. Dolní podluží, škola. Příští zastávka, dolní podluží, křižovatka. Tak, doufám, že nezavazím, že mě objedou ty auta. No, moc to vypadá, že by se jim chtělo. 2 minuty zpoždění, paráda. Tady doleva. A vypadá to, že už se dostáváme na konec obce Dolní podluží. Takže už to tady budu moct jako rozjet. Já teda jenom bych se chtěl podívat. No to možná bude zezadu na tom autobusu. 100, takže máme konstrukční rychlost 100 za hodinu. Paráda. Ale samozřejmě stovkou nepojedem, protože máme
na okresní silnici povolených 90 za hodinu. To je mimo obec, máme povolených 90 za hodinu, když to není samozřejmě stanoveno jinak nějakou značkou. Dolní podluží, křižovatka, příští zastávka. Ale já bych tady měl vlastně zastavit. No, nemusím ale otevírat dveře teda, ale měl bych tady zastavit, protože tohle není zastávka na znamení. Tady je i pěkný kamion České pošty, tak vidím, hustý. Přeskinovaný nákladák, no, krásný. Tak, tady posledním výjezdem. Jinak, co bych vám ještě doporučil, když budete si tu mapku instalovat, tak určitě hodně z vás používá ještě starý OMSI Map Tools. Ten se vám několikrát a mimochodem i doporučoval. To je vlastně program na to, že když si nějakou mapku nainstalujete, tak po instalaci on vám vlastně projede, jestli vám nechybí nějaký objekty nebo spliny. Bohužel OMSI Map Tools tady při téhle mapce, nevím jestli i při nějaké jiné, ale při téhle mapce, tak zas tak nefunguje. A vypsal mi tam hromadu, několik stovek prostě chybějících objektů. Pak jsem to projel OMSI Toolsem, je nový program, novější program OMSI Tools, a ten mi tu chybu nevypsal. Poradil mi to i sám Peťa a právě jsem si ten program stáhl. Všechny ty objekty jsou obsaženy právě v tom balíčku s tou mapou. Řetín pod Jedlovou, Lesné, příští zastávka, Svor, Nová Huť, zastávka na znamení. Tak, příští zastávku máme na znamení. Já se teda ještě podívám do toho jízdního řádu. Takže jedeme teda Varnsdorf, Dolní Podluží, tam jsme byli, Jiřetín, Svor, Nový Bor, Chotovice. OK, tak to asi někam odbočujem, protože pak je zase Nový Bor, Česká Lípa, Duba, Medonosy, Mělník a Praha. Tady je třeba mezi Českou Lípou a tou Dubou, tak je prostě 15 minut, jo, jízdní doba mezi tady těma dvouma zastávkami. To fakt hustý, no. Tak, nic nejede, takže můžeme valit. Jinak Peťa psal, že to dělal asi 3,5 roku tady tu mapku. Což teda je fakt hustý. Já stejně oceňuji, jak jako jsou lidi šikovní, tyjo. Aha, tak já jsem mohl 90 až tady, tak sorry. Jo, jak vidíte, tak využívám maximální povolené rychlosti. Tak, já si tady jenom zapnu OBSko, tak abych viděl, že všechno funguje tak, jak má, protože nerad bych tady to video točil nějak znova. A musím říct, že konečně tady na nějaké mapce jsou ty úseky udělané tak, že se na nich dá jezdit těch 90, jo? Protože kolikrát na těch mapkách, i když jsou to nějaký příměstské mapy, které spojují třeba víc obcí, tak tam prostě jsou udělány silnice tak, že musím stejně brzdit mimo obec na 50, jo, abych vytočil nějakou zatáčku. Tady je to fakt udělané pěkně. Tady je to fakt udělané hodně pěkně a dá se tady jezdit prostě těch 90. Tak já budu muset teda podřadit na 5. Tady to stoupání fakt jako ostrý. Jinak doporučuji si hodně přečíst právě návod, který je přibalený k mapce.
Normálně fakt si to tam komplet dopodrobna přečtěte. Je tam vlastně i návod, jak třeba si nastavit právě linku a tu trasu. Jo, fakt říkám, nebudu to tady vysvětlovat, protože já bych se do toho sám zamotal. A tam je to vysvětlený fakt dobře a asi to stačí, jo. Není potřeba, abych vám to já ještě vysvětloval znova. Jo, takže asi tak. Je tam třeba od Peti a jeho nastavení, doporučení nastavení OMSI. Já jsem teda to nastavení neaplikoval, já mám svoje nastavení a myslím si, že mě to funguje, takže jako v pohodě. Tak, teď pro změnu jedem tady krásně dolů. Tak už tam můžu zpátky hodit tu šestku. Tak, ještě si stlumím hodinky, aby mě tady necinkali. Tak, tady se to před náma nějak štosuje. Co tam je zase za špunt, tyjo? Někdo asi neumí jezdit standardní rychlostí, tyjo. A tady máme zastávku, takže já stejně maličko přibrzdím. Svor, Nová Huť. Zastávka na znamení. Příští zastávka. A nikdo nám tam nestojí, paráda. Otočka. Zastávka na znamení. Hodně zastávek je tady na znamení, co jsem tak pochopil. Což dává smysl, protože většina těch zastávek je právě mimo takhle obcí, takže. Nebo takhle na krajích třeba. Tyjo, ale co je, tak jedem, ale. Ještě by to chtěl zařadit teďka sedmičku, protože samozřejmě tady není. Protože zdá se mně to, že to je v hodně vysokých otáčkách. Na tu šestku aj. Tak, tady máme dokonce 50, ale 50 je asi zbytečně málo. No, správně by tady měla být ještě značka, která ukončuje právě to rychlostní omezení. Ale je možný, že ještě to rychlostní omezení vlastně platí, že? Když se tady dívám na tu zatáčku. No, ale tady by měla být, že jo? No, ale tak dobře, tak si ukončíme sami to rychlostní omezení. Já se teda, jo, teď jsem trošku drcel do mikrofonu. Já se teda jenom s dovolením jako napiju. Dá se krásně jezdit tady, no. Tu 90-ku aj. Občas takhle zpomalit do nějaké zatáčky prudší, ale. Tohle je teda hodně prudký. No a co vy, jako? Já se nechci na toho Passata CC nějak jako lepit, ale. Ale jedou pomalu jak svině. Tyjo, doufám, že mě bude stačit nafta, ne? Tyjo, no. Ale tak měla by. Protože teda já jsem v tom Varnsdorfu teda nikde neviděl. Jo, byla tam benzinka vlastně. Tyjo, tak doufám, že nebudem muset natankovat. Ne, to nám přece musí vystačit.
Jako určitě. Já jsem v OMSI ještě snad nikdy netankoval. Fakt jako, protože já nejezdím takhle celý dny, chápu, že někteří lidi si to užívají a když mají nějaký den volno, tak si prostě zajezdí ho úplně celý den jako nějakou běžnou službu. Třeba na nějaké pražské mapě. Ale já teda, já bohužel na to tolik času nemám, takže nebo hraju třeba i jiný hry. Takže to bohužel, no, ale já jsem fakt nikdy v OMSI netankoval. Vím, že to je jednoduchý, samozřejmě. No tady máme měření rychlosti. Tak, budeme dodržovat tu 50. Tyjo, hele, tady je fakt radar. No tak, ale to se nevidí. To jsem snad ještě na nějaké mapce neviděl, české. Vlastně asi na žádné, když tak si jako uvědomuju. Tak to je hustý. Tady aj zrcadlo máme, který pochopitelně nezrcadlí nic, ale to nevadí. Jo, tady máme takovou otočku, jo, proto je to otočka, jasně. Svor, otočka, zastávka na znamení. Příští zastávka, Nový Bor, autobusové nádraží. Tak. Paní, kterou jsme málem přejeli, ale ona mě nejde úplně ke dveří. Ke dveřím. Paní. Haló, vole. Musím si asi víc najet tady. Nevím, zkusím otevřít, ale ona mě nechce jít ke dveřím. Ona nenastoupí. Jo, no, tak jako nevím, kam mám víc popojet, no, aby mě nastoupila, ale... Bohužel, teda no. Ještě se tady zkusím takhle. Protože ona mě zaregistrovala, že jo, postoupila ze zastávky, ale já zkusím najít dál. Ne, ona prostě ke mně nejde. No tak nic, no. Bohužel, Bohužel, co se dá dělat. Ale fakt jako snažil jsem se, no. Jinak taky zajímavý, že ta zastávka byla na znamení, no. To bych se tam jako měl podívat správně. Jako doleva, jo, se tak jako podívat, jestli tam někdo stojí a když tak se tam otočit, to je zvláštní. Tady máme nějakou stavbu. Taky taková zvláštnost, no. Jo, pěkný. Tak, kam jedem? Nový Bor, takže my jedem doprava. Tak, stopka, takže zastavíme, tak jak normálně máme, podle předpisů. Tady dělají novou křižovatku, nebo teda asi kruháč, podle toho, jak už je tady udělaná. Nebo tady bude nějaká asi nová úplně rychlostní silnic, no. Tak to je hustý. Tady máme 50, ježišmária. Jenom protože jsou tady značky a bagry, tyjo, tak je tady 50, super. Tady se samozřejmě vyplácí vždycky na takových omezeních, tak se vyplácí dodržovat tu rychlost, protože tady často bývají nějaký radary. A tohle je dost dlouhý omezení. No. Tady už se řadíme na původní asfalt, jak vidím.
No tyjo, to ještě bude ta dlouhá jízda. A teda, když jedeme takhle rovně, tak se ještě podívám jednou na ten... to jsem nechtěl. Ježiš, ne, jak to mám udělat? Do prčic. Jo, tak dobrý. Takhle, na jízdní řád a podívám se. Nový bor. Pak budou ty Chotovice a nový bor znova. Tak, tady už asi teda můžu přidat. Já jsem teda neviděl konec toho staveniště. Každopádně tam bylo upozornění, že zase je tady nějaký staveniště teďka. Ale nemáme tady rychlostní omezení. Aha, tak máme. Možná, že by platilo už od toho minulého, nevím. Ale máme tady 70 každopádně. Což je teda lepší jak pade, že jo? Tak, co se bude dít tady? Tady se budeme řadit opět takhle doprava. A opět 50, no jasně, jak jinak. Takže podřadit. Ale to je teda fakt dlouhý staveniště. Ale je to jak v reálu, nevidím tady nikoho pracovat. Vždycky je všechno uzavřený a nikdo tam nedělá. Tak, aha, tady si to tady takhle objedem. Tady bacha, tady je to teda prudký jako kráva. Čtvrka už asi na to byla moc. Je, už to vypadá na normální silnic. No krása. Už tady máme konec omezené rychlosti. Takže to můžu rozvalit na našich oblíbených 90. Vždycky se mně líbí na těch mapkách i tady ty kužely. Prostě nevím proč, ale zase je to takový detail, který působí na té silnici jako nějakým způsobem dobře, no. Tak, tady jedem rovně. Co by bylo doprava? Děčín? Děčín asi ne. Nevím. Tady pozor. Aha, rovně to asi jako úplně nikam nevede. Ale jo, Děčín. Hustý. Tyjo, takový pěkný kruháč. Tady ten kruháč by se nevyplatilo vzít skrz na skrz. Nový bor. Takže už jsme v novém boru. Krásně vidím Lidl. Hele, tam máme čerpačku, ale asi nepojedeme teďka tankovat, no. Uvidíme, jak nám bude ubíhat ta nafta, no, ale já fakt doufám, že nám nedojde prostě, to přece ne. Z jako 100 km. Ten autobus má jako docela dost velký dojezd, že jo. Každopádně v novém boru tady budeme teďka zastavovat na autobusovém nádraží. Což jsem teda hodně zvědavý, jak to tady bude vypadat ten autobusák.
Tak, tady by měl být někde blízko přejezd. Já jsem blbec. Ty vole. Jasně, dívám se po přejezdu. Malem jsem to přejel. Tak, 400. Nájezd na linku směr Praha. Nový Bor výstup. Směr Cvikov Varndorf. Jasně, no. Takže předpokládám nájezd na linku Praha směr Cvikov Varndorf. Ve Cvikově my nejedeme do Cvikova vlastně vůbec, takže my prostě jedeme, já mám jet Nový Bor výstup, to nic, směr Praha prostě, takže teďka tady rovně, sorry za menší zmatek, ale radši se ujistím, než abych to potom nějakým způsobem pokazil. Tak, tím pádem tady. A teď jenom se musím dívat dobře, jaký to nástupiště. Vypadá to, že tady. Jo, jo. Tak a pořád nechce nikdo vystupovat, to je hrozně divný. Já zkusím někde zmáčknout tlačítko, jestli ho uvidím jako na výstup. Tyjo, ta kamera je hodně nízko. Já nevím, kde jsou tady, kde je tady to tlačítko. A to je jedno. Tady. A já musím mít asi zavřený dveře, předpokládám. Jinak mám teda minutku teďka ještě čas, takže můžeme tady blbnout. Zkusím to tlačítko. Tak. Dobrý, ono by to ohlásilo, ale je teda pravda. Jo, tady. Tady asi jenom tahle ikonka, předpokládám. Teďka, když otevřu zadní dveře. Jo, tak zmizí. Ale ještě nikdo nechtěl vystoupit, že ne? Ne. Blbost. Tyjo, jinak mám 29 stupňů v autobusu, takže já okamžitě zapínám klimu a nechám to prostě klimovat asi na 23 stupňů. Na 22. Asi jo. Co, ještě nám tam někdo stojí? Ne, ne, ne. Tak, ještě chviličku do pravidelného odjezdu. Vypadá to tady pěkně, ten autobusák. Takový klasický prostě autobusák. Ještě teda v rychlosti se tady podíváme. Tady máme vpravo i nějaký parkoviště. Vidím, že i pro kamiony, pro auta. Jo, jako vypadá to tady. Já to tady docela k světu. Tak. Můžeme vyrážet. Takže ta paní, co tam stojí, tak už s náma určitě nechtěla. Vypadá to, že ne. Tak, teď si jenom dám pozor, jestli něco nejede tam. Zprava, no snad ne. Tak. Klima nám krásně klimuje, už tam máme 23 stupňů. To je v pohodě. Ty, oni tady vždycky jak zpomalí. No, sorry kámo, ale on měl blinker doprava, takže určitě někam zabočoval tam k tomu autobusáku. Tak, tady máme přejezd, bliká nám bílá, takže můžeme valit krásných pade. No, ještě jsem pade nejel. Jak se to krásně zhouplo. Ty, já jsem neodhlásil zastávku, že ne? Nový Bor, autobusové nádraží. Neodhlásil. Příští zastávka, Nový Bor, náměstí Míru. Tak, super.
A už máme, jo a mimochodem teda tím, že mám zaplý ten text, to se mimochodem ten červený text nahoře se zapíná Shift Z, kdyby někdo nevěděl. Pak si tam můžu ještě přepnout takový režim, takový, jo, to nepotřebujeme vidět tady ty údaje. Ale je tam teďka stop request, to znamená, že někdo si požádal o výstup a teď se mě seklo celý OMSI. Dobrý. Budeme se modlit, ať to nespadne nikde uprostřed cesty, tyjo. Protože jestli jo, tak... Tak budu asi hodně nadávat. A už to nikdy nezapnu. Nový bor, náměstí míru. Tyjo, to je pěkný to náměstí, ale... Nový bor, Tomáše Garrigua Masaryka. Zastávka na Zlaně. To vypadá ale fakt pěkně teda. Hodně objektů, tady lavičky, že jo, nějaký detaily, prostě všechno teda to vypadá hodně pěkně. Tak, asi takhle. Jak máme tady několik tarifních systémů, například Idol je tady a samozřejmě pak máme PIT u Prahy nebo před Prahou. Možná je tam i ten mělník v tom, že jo, teď nevím. Nevím přesně, jak ty tarifní systémy tady jako fungují, ale vím, že jich je tady jako snad dva nebo tři tady na téhle lince. Což teda mě akorát tak jako přivádí na otázku, jak si ten cestující, jakou jízdenku si ten cestující koupí, když jede třeba z toho Varnsdorfu právě do Prahy. Tak to si koupí, tam je několik těch jako systémů, že jo, několik těch tarifů, nevím jak to přesně funguje, ale tak asi je to nějak pošéfený, že jo, může jet prostě celou linkou 400 až do Prahy. Nový bor, Tomáše Garrigua Masaryka, zastávka na znamení, příští zastávka, Chotovice, hlavní silnice, zastávka na znamení. Tak, někdo chtěl opět vystupovat, jak tam jste mohli vidět AI Sorku. O, mě to chcíplo, ne? Ne, tak ne. Tak, super. Sorry kámo, já vím. To jsem bohužel trošku nevychytal. Tak, teď pojedeme přes ty Chotovice. To jsem zvědavej. A pak zase tam je zastávka Nový Bor. Ale ještě se teda jednou na to podívám. A rychle. Nový Bor. Pihel. Tak možná to už je jako ta obec Pihel, protože je taková ta vždycky hlavní obec, což tady může být ten Nový Bor. A pak taková ta podobec, když to tak řeknu blbě, jo. Což je ten Pihel. Doufám, že to je Pihel. Já jsem to tak v rychlosti jenom četl. Tady mám dokonce stopku. Takže opět zastavit až do nuly. Tyjo, ten kamion letí. Tak, takhle trošku si teda nadjedu, abych viděl pořádně doprava. Se tam nevidím. Budeme se modlit, že prostě jak zleva, tak zprava nic nejede. Jak Marvy právě dneska, kdy ta mapka vyšla, tak streamoval a ten jel, mám pocit, jenom z toho Nového Boru. A tady tenhle kousek jsem viděl. Je tady. Někdo tady je. OK.
Pihel, pošta. Pihel. Hmm. No jinak právě tady už tuhle část mapky jsem viděl u Marvyho na streamu. Nějak jsem tu mapku předtím vůbec nejel. Samozřejmě jsem viděl takovýto video od toho Peti. Ale jenom jsem ho teda proklikal, protože bohužel jsem neměl čas se 2,5 hodiny dívat na celý videjko. Jo, tady zase o tom mluvím. Tady zase ty kužely takový, tak vlastně se mně to líbí. Jo. Je to pěkný detail na té silnici. No, takže Marvy z toho má pěkný stream. Já jsem viděl fakt jenom kousíček. Právě jsem se tam na chvilku stavil. A říkal jsem, psal jsem tam, že mě chybí hodně objektů. A pak mě na to právě Peťa odpověděl, že to je blbost, že si to mám akorát nechat projet programem OMSI Tools. A teda, co mě taky hodně překvapilo, tak ten Map Tools je tak pomalej. On vždycky načte jeden ten tile a zkontroluje na něm, jestli prostě chybí nebo nechybí ty objekty a spliny. Tady je opět ten nový bor, mimochodem, není to ten pihel, ale OK, nevadí. A mně fakt jako tam chyběly stovky objektů a stovky splinů. No tak pak jsem zkusil ten OMSI Tools a ten je tak rychlej, ten je třeba 20x rychlejší. Nový bor, pihel, pošta. Nemusím zastavovat. Příští zastávka, Česká Lípa, Častolovice. Česká Lípa, Častolovice, rozcestí. OK. Tak, opět tady máme někoho velmi pomalého. Tam jezdí samý auta. No, tam je ten kamion. Tyjo, já bych ho vzal normálně, co? Já nechci úplně riskovat. No, tam jede zas auto. Já jako nechci úplně riskovat, jo. Takhle se předjíždí. Tyjo, tak ještě nikdy jsem takhle asi nepředjížděl v OMSI. Ale dobrý. No úplně krásný úsek, kde se dalo úplně krásně předjet. Bezpečně, pohodlně, no ale my tady zase budeme mít zastávku. Tam vidím, že ještě není načetlá navigace. A tak lepší, než se táhnout za tím kamionem, že jo. Tak. Česká Lípa, Častolovice, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Tak co, stojí tady někdo? Ne. Zastávka na znamení. Dobrý, můžeme valit. Můžeme valit. A tam to zase vypadá vepředu nějaký kamion. Ne. Tyjo, to je další zastávka. A to už jsme v České Lípě totiž, aha. Česká Lípa, Horská. Zastávka na znamení. Příští zastávka, Česká Lípa, autobusové nádraží. Tak a schválně, jak bude vypadat autobusák v České Lípě. Tak tady teda 50, teď budeme muset dodržovat, no tak moc nadšenej z toho nejsou, ale tak co už, no. Všichni hezky sedí spořádaně, nikdo nestojí. No, jinak tady v tom busu, úplně vzadu, tady, tak oni mají i stoleček a jsou tam takhle 4 naproti sobě, to jsem teda neviděl, nevím jestli to je v tom reálným pročku. Právě tady téhle společnosti, ale předpokládám, že by to tam klidně být, no i když fakt nevím, asi to tam nebude. Právě.
A tak je to možná konfigurace toho Crossway Pro, no, takže jako super. Jak máme teda 12 metr, jo, není to 13 metr. Což 13 metr by se semka možná hodil. Oh, sorry, já jsem viděl, že blikáš, ale ty jsi neblikal, OK. Sorry, kámo, byl jsem rozjetej. Počkat, ale mě se nepřepla zastávka. Teď ta Borská tam už byla, já mám next stop nahoře, tak Česká Lípa Borská. Teď tu jsme projeli, ne? Nebo ne? V tom případě, co tam to bylo za zastávku? Ne, tak tady je až ta Borská. Tyjo, tak teď jsem to měl nějaký zmatek teda. Já si u teda tady přepnu jenom. Nevím jestli... Ne, takže já chci takhle. Česká Lípa, Borská. Dobrý. Příští zastávka Česká Lípa, autobusové nádraží. A co tam to bylo za zastávku? Česká Lípa, Borská. My jsme právě tady. Častolovice, rozcestí. A to bylo u té benzinky a pak přece mezi tím ještě něco bylo. Já se musím jít podívat. Já teda, budeme tady maličko chvilku stát, ale ono to nevadí. Jako teď už můžete vidět, jak ta mapka je krásná, jo. A i tady takhle, jak to jen prolítnu, jo. To je úplně boží. No, ta zastávka tady. Česká Lípa Lada. No tak... Zastávku Česká Lípa Lada jsem tam fakt neměl. Tak jako je možný, že třeba tady ten spoj právě vynechává. Nevím, jo, ale nemám ju. Nemám ju v jízdním řádu, takže OK. Dobře. Nevadí. Dobrý, jedeme dál. Je možný, že to je třeba, že to je jenom z toho, že tam ta zastávka je v té variantě trasy, která jede z Novýho Boru, jenom, jo, nevím, fakt netuším, ale Česká Lípa Lada, tak to já tam fakt nemám, tu zastávku. Tak, tady máme semafor. To je snad náš první semafor, že jo, tady na té mapce, pokud se nemýlím. Krásně, tak jak by to mělo být. Samostatný barvy doleva, rovně doprava. No, tak nám to asi nepadne ještě hodně dlouho. Opět se teda s dovolením napiju. Tak. Tak co, už by to mohlo padnout, ne? No ještě pojede, no jasně, tam ten směr. Tak, já si tady chvilku ještě postojím. Tak a teď se dívám nahoru, že máme autobusové nádraží stanice B5. Nebo stání B5. OK, takže na to si budem muset dávat zase pozor, nebo já si na to budu muset dávat pozor, kde zastavím, abych zase nezastavil úplně někde blbě. Tak, tady je 70, nebudu to nějak hnat, ale z toho kopce. Já totiž přesně nevím, kde to autobusový nádraží je, samozřejmě, jo.
Ale jedem na Prahu pořád, takže jedeme asi správně. Tak, logicky, že jedem správně, že jedem podle navigace, že jo. Ale Peťa to musí mít tak úplně, ten autor, tak to musí mít, tyjo, tak nastudovaný úplně. Ten už přesně ví, kam jaká odbočka vede. Tak, opět vidím nenačetlou navigaci, takže tam bude nejspíš naše další zastávka. Nebo jestli je to nějaký objekt jenom. Jo, tam je nějaká navigace, takže pojedeme tak jako doprava. Autobusák je teda docela daleko. Tady zastávka asi nejspíš nějaké městské hromadné dopravy tady. Tady v České Lípě. Tak, autobusák už máme tady, no jo. Tak, výstup, ale my nechceme výstup, ne? A co tam je? Nástup. OK. Takže já si to budu muset celý obět, ten autobusák. Já úplně si dokážu představit, teďka točím video, takže se musím soustředit, že jo, na to, co mluvím a tak dále. Ale dokážu si představit tady pustit si nějaký prostě písničky do sluchátek a jenom si tady hezky jezdit, že jo, z Prahy až do Varnsdorfu. Jo. Tyjo, tady mají... Jasně, ale nikdo, oni chcou vystup, takže já jsem to udělal blbě, ale. Protože tady teď mám zábradlí, že jo, u dveří. Jasně, takže, znova. Teď se tady trošku zdržím, ale jak vidím, tak my stejně máme. Duba, autobusové, tyjo, to co? Počkat, takže tady, zastav zde pro výstup. Takže já tady zastavím pro výstup. Ne, přední nechci otevírat, jenom ty zadní. Oni tady vystoupí. A nástup provedu právě tam. Tak to jsem udělal špatně. Dobrý, tak OK. Zajímavě řešený teda. Ale asi to tak bude. A měl jsem teda ohlásit, no. Autobusové nádraží. Příští. To nevadí. Duba, autobusové nádraží. Nevím, proč se mě... No, protože já jsem vlastně už odjel tam z té výstupní zastávky. Proto se mě tam už přepla ta Duba, autobusové nádraží tam nahoře. Nevadí. No, tady nemusím mít blinker. Tak, tady zastavím až u toho zábradlí a tady krásně oni nastoupí. Podíváme se, v kolik máme odjezd. Máme teďka 11.45. Česká Lípa, autobusové nádraží, 11.45. No tak paráda, jedeme krásně na čas. No a pak už je jenom, no jenom. Tady 12.37 Mělník a 13.15 Praha. Tam prostě přes půl hodiny pojedeme jenom do, tyjo, tak to je hustý.
Jak tady je to docela jako napěchovaný, jo, těma zastávkama, ale tady už to začne být takový. Teďka z té České Lipy pojedeme 20 minut, jo, třeba do zastávky Dubá. Jo, pak Medonosy, dalších prostě tady 8 minut. Do Mělníka 20 minut, no, hustý, hustý, hustý. Tak, můžu zavřít dveře. Tak jedeme teda doprava na Prahu. Hustý, svítí tady šipka. Ale tak, co je? Rožne se šipka a to by nemělo jet asi z toho protisměru úplně. Tak my se teďka vlastně vracíme po té stejné trase na tu rychlostní silnic. To jsem vám zařadil dvojku, tyjo. Z trojky na dvojku, v plných otáčkách, paráda. To by bylo super. Tyjo, tady v tom baráku té rychlostní silnice bych teda bydlet nechtěl. Jako předpokládám, že v reálu tam bude třeba nějaká protihluková stěna, ale možná, možná ne. Tak, paráda, můžem zase nějak jako přidat rozumně. Co to tady je? Jo, to jsou asi hasiči tady. Já jsem se totiž nepřečetl, ale jo, to budou hasiči. Asi, nebo něco, nevím. Tak, já jsem teda mohl až tady, 90 zase. Tyjo, co je zas? Zase tady nějaký pomalý auta. Tak, tady je sice 70, ale jenom po křižovatku, takže teď už to zase rozjedeme tady zpátky. Tady to vypadá, že budeme mít nějakou větší povolenou rychlost, takže bychom mohli využít té stovečky, kterou máme jako konstrukčku. Dubá autobusové nádraží, to asi nebude autobusák úplně, že? Ne. Takovou zastávku tady prostě nemáme, to... Protože Marvy, když jel fakt z toho nového boru, tak tam měl víc zastávek v tom jízdním řádu. To jsem jako viděl. Jo, že on otevřel ten jízdní řád a měl i tady na pravé straně, tak měl nějaký zastávky. Takže je možný, že ta fakt ta varianta z toho nového boru má asi víc zastávek. A z toho Varnsdorfu, já to nedokážu říct prostě. Tak je to takový víc express, řekněme, který tady tyhle zastávky úplně vynechává. Tak, žádná úplně rychlostka tam nebyla, takže nevyužijeme z té stovečky, ale aspoň tady ty auta nejedou jak šneci a využijeme té devadesátky naplno. Tohle je úplně taková ta klasická silnic, kde prostě úplně vidím, jak řidič dostane mikrospánek a narazí prostě do toho stromu. Úplně to mám před očima, nevím proč, nikdy jsem to neviděl takovou nehodu, ale tak jako vím, že se takový stávají, ale naživo třeba jsem ho nikdy neviděl. Tady máme odstavený kamion.
Řidič asi zrovna odpočívá. Tak, já se opět s dovolením napiju. Před náma to opět zdržuje borec s kamionem. Nebo třeba je to borka, ale... Prostě řidič nebo řidička s kamionem to tam opět zdržují. Což je teda docela nemilé. Tady jdeme přes takový zajímavý, jako kdyby most. Nebo takový viadukt. O, hustý. Voda, moře. No, to úplně moře není. Tak to, bacha. Ty vole. No, já mám sice ta kolize vyplý, ale samozřejmě nechtěl bych do něho narazit, že jo. Ježíš, já se budu rozjíždět do kopce. Ne, já to asi pojedu přes ručku. Krása, úplně, ani jsem necouvl. Tak ještě abych couvl, že jo, přes tu ručku. Tak, co ty s oktávkou? No jasně. Tyjo, tady je to mega pěkný teda. Zahrádky, kříž. Nebo křižovatka asi teda. My jsme až prostě Dubá, autobusové nádraží. Tady máme 90, kterou nevím, jestli vůbec využijem. Vzhledem k tomu, že tady před náma jede nákladák a před ním ještě v dáli jsem viděl kamion klasicky. Jo, 70, ne. 60, to přece nepojedu 60 na takové silnici krásné. No, tady to zase třeba vypadá trošičku bídně, skrz to, že to je takový rovný a široko daleko nic. Může se to zdát, ale není tomu tak, protože akorát se nám musí prostě načítat objekty vepředu. No, je to tak dlouhý ten úsek, že... Tyjo, ale tak tohle ne. Jasně, a teď zrychlujou, tyjo, klasika prostě. Dobře, já se zařadím tady za ten nákladák. Aspoň jsem předjel to auto, ale... Jestli zase zpomalujou tady na 60, tak teda už se fakt naštvu. Tady 70 a měření rychlosti, takže to samozřejmě a no 70, dobrý, už jsem myslel, že tam pade, to bych už nespomaloval.
To bych si radši nechal na tu pokutu, tyjo. Tak, tady opět zastávka, kterou neobsloužíme. To mě štve trošku teda, no. On čekal, že budu obsluhovat všechny tady ty zastávky. Jestřebí křižovatka, že jo. To já prostě nic vůbec neobsluhuju. Tak, tady doprava na Prahu. Tři nákladňáky před sebou máme. Paráda, tyjo, no. Super. Tak, super, nic nejde, jeďte. No, tak můžu muset podřadit trošku zase. A tady zase můžete vidět krásnou sorku. Co pak je tady tohle za plácek tady? Nevím, každopádně zase zastávka, kterou akorát míjíme. Jestřebí újezd nějaký, nevím, to je stejně jedno, tady nezastavuju. To je fakt škoda. Fakt škoda, to kdybych věděl. Tak si vezmu z toho novýho boru. To stejně nechápu, jak to třeba autor udělal se zmapováním toho reálu, jo. Jak se vůbec dělá to, že člověk si pohraje právě jako takhle s terénem, jo, že si tam nahraje ten terén. Já vím, že jdou jako stáhnout nějaký podklady z Google Map. A já jsem vždycky myslel, že to je akorát... Že to je akorát na ploše takový nějaký 2D pohled, že jo, klasický ze zvrchu právě na ty mapy, na ty fotomapy, a že to podle toho člověk nějakým způsobem vytváří, ale tam musí být vlastně i terén, že jo. A třeba tahle mapka jde hodně jako dolů nahoru, je to jako fakt teda, já to fakt nechápu. A i pražský mapy, že jo, pražský citybus, nechápu, jak je to prostě dělaný, jo. Prostě masakrální. Tyjo, ten nákladák vždycky jak přidá, zabrzdí, pak přidá, vystřelí, tyjo, jak kdyby měl borec Lamborghini. To je jako hustý, že další zastávku mám až za 6 minut jízdy, tyjo. Prostě já tady tuhle vzdálenost mezi tady těmahle zastávkama dvouma, tak jedu stejnou dobu, jak kolikrát jezdím celou linku v nějaké jiné, na nějaké jiné mapě. To je prostě mazec, když si tak člověk uvědomí. Ale asi bych nechtěl být řidičem tady téhle linky v reálu. Já jsem se díval do toho, jak se to jmenuje, tam je to přímo popsaný, to jakoby harmonogramu právě, jo, a tam člověk jede
do té Prahy, pak má 40 minut pauzu, jo, pak jede zase zpátky do toho Varnsdorfu, tyjo, to... To je hustý. Ani nevím, jak ty směny jsou třeba dlouhý, jo. Tady na té lince, jestli člověk jede tam zpátky dvakrát a pak třeba končí, nevím vůbec. Někdo si požádal, že bude vystupovat na autobusáku. Ty budeš ještě dlouho tam jako stát u těch dveří, tyjo, chlape, vole. A upřímně ještě donedávna jsem o nějaké lince 400 absolutně nevěděl. Protože pak, až jsem zahlídl hlavně příspěvek na Facebooku, ne video, ale příspěvek na YouTube od Marvyho, kde on vlastně prezentoval svoje repainty nový na autobus a psal tam, že ty repainty jsou právě dělaný k připravované mapě linky 400 Varnsdorf až Praha. Říkám, aha, tak jsem z toho hned vygooglil a fakt jsem jako zjistil, že ta mapa má být jako za chviličku a tohle, tyjo, říkám, tak to je mazec. A pak už se objevilo vlastně to datum, že jo, 29. února, říkám, tyjo, nice. No, 29. je tady, já jsem si včera, což je 28. tak jsem si, a počkat, kam jedem, Duba jo, tady. Takže my jedeme autobusák. A tam byly nějaký rychlíkový spoje rovně, takže aj nějaký spoje vynechávají tady ten autobusák. Tyjo, to je zajímavý. Tak tady je teda hodně variant. A já říkám Dubí a ono je to Duba, no nevadí. Takže já už mám od včerejška právě zaplacený ten jeho Hero to členství. A jako nelituju toho vůbec. Úplně jsem maximálně spokojený. Přemýšlím, že v té Dubě to ukončíme, tady ten... Že to jako rozdělím. A uvidíte pak za pár dní další část právě. Nebo třeba další den. Ještě se rozhodnu, ještě na to mám 3 minuty jízdy. 2 minuty to jo. Tak, už jsme teda v obci, nebo ve městě Duba. No, vypadá asi jako nějaký trošku větší, nějaká větší obec, no, řekněme, není to žádná vesnice. Tady se měření rychlosti, hodně se tady měří teda. Už jsme potkali docela dost radarů. Na to, že jsem nikdy asi radar jinak v OMSI neviděl, tak teď jsem ho viděl fakt jako často. Škoda, že neměří, ale tak to by asi prostě nešlo udělat. Protože třeba v Eurotracku ve dvojce, tak tam oni na nějaký ty, na nějaký prostě místa v nových DLCčkách přidali funkční radary, který mám fakt jako měří tu rychlost a je to hodně hustý. A když už tam překračujete nějak jako vodost, tak vám to dá samozřejmě pokutu. Tak, směr Nový Bor, směr Praha. Takže my jedeme tam rovně. Tady je zase ten... Tady jsou zase ty zábradlí, takže jak tady bych měl třeba... To jsem měl ty lidi nechat vystoupit někde jinde, ne? Lidi, oni nevystoupí, tyjo, já to nechápu. Já k tomu nerozumím, já prostě... Já tam nechám takhle místo. A zajedu takhle. Tak. Video má hodinu 22 minut. Takže já si myslím, že tady bych mohl tenhle první díl ukončit. Takže můžeme jít na ukončení tohohle dílu. Tak jo, takže po hodině a půl jsme, nebo po skoro hodině a půl jsme tady dorazili do zastávky Duba, autobusové nádraží.
A v příštím díle, který bude vycházet hned zítra, tak uvidíte zbytek trasy, což je tady ze zastávky Dubá, autobusové nádraží, až do Praha Stříškov. Tak jo, takže děkuju, že jste tenhle díl sledovali a u příštího dílu zase zdarec.